vítám vás na mistrovství světa superbajků v Mostě. Pojďte se na to se mnou mrknout. Od ředitelství závodu jsme dostali exkluzivní možnost vzít vás na tento největší motocyklový svátek a přiblížit vám šikovné Čechy při jejich práci v zákulisí nebo přímo na závodní dráze. Závodní víkend už se rozjel a já jsem nadšený, že jedu doma. Doufám, že přijde hodně českých fanoušků, aby to pomohlo okruhu a nás závodníky to povzbudilo. Je tady spoustu Čechů, přesně nás myslím 11, takže je koho podpořit. A já jsem nadšený, že se jede znova tady v Česku. Takovej svůj osobní cíl 33 jsem si splnil už dneska v pátek, takže můj cíl se posouvá na další metu. A ta další je teda? Ta další meta je zase, to řeknu, až ji když tak splním. Měli jsme jedinečnou možnost zavítat za Ondrou Kocourkem, který je mechanikem továrního týmu Yamaha. Ondro, co běžný divák v televizi neuvidí, ale ty to máš jako běžnou pracovní náplň. Teď jsem měl šanci nad tím přemýšlet, takže nevidí ke mně do kuchyně, to je jasný, že? Tak nám pojď poodkryt tu tvoji kuchyni, protože konečně máme tu možnost být v zázemí a boxu mistra světa, kterýmu vlastně připravuješ pneumatiky. Zkus popsat, co vlastně je tvojí náplní. Ale mojí náplní je, teď jsem dones pneumatiky, který budeme chystat zítra na závod. Byli jste u toho, takže jste viděli, jak to funguje. Já teď ty gumy musím znovu převážit, musím nastavit tlak na studeno, musím změnit závaží, obsat takové blbosti z gumy a dát to na nahříváky, který samozřejmě zapínat ještě dneska nebudu, ale musí to být nachystaný na ráno. Ty jsi v našem podcastu vlastně zmiňoval, že mistr světa Toprak Razgat Lioglu je schopen vlastně ztratit 1 kilo pneumatiky. Kolik teďka v tréninku byl schopen ztratit, respektive obrousit tím, jak jezdí? A dneska to bylo 620 gramů, ale je to nový typ pneumatiky, takže není to měkká pneumatika, je to nějaká juvová pneumatika od SC0, ale vlastně o té gumě nikdo nic neví, takže 620 je pravděpodobně dobrý po 25 kolech. Jedna z nejdůležitějších otázek, kolik foukáš předek a kolik zadek? Teď fakt jako... Ty nechám hodně nakouknout do kuchyně, doufám, že to budete mít až po závodech, ale jednu směs tady foukáme na 2,05, protože je taková jako tvrdší guma, ale jinak 2,3 a vzadu 1,65. Co je tvou hlavní náplní tady v tvém týmu? Jsem v garáži a starám se o díly. A to je docela komplexní práce, je to objednávání dílů, pak když mi ty díly přijdou, tak já je musím rozstřídit, oni nemají žádný čísla, protože jsou to všechno jako vývojový díly, pak to dávám těm mechanikům a vlastně výsledek toho, že rozumím těm dílům a že vím, co který závodník jakoby vozí, který přímo nějaký nástavec, v jakém úhlu který závodník má, tak oni, když pak spadnou a v tu chvíli se ta motorka hrozně rychle musí opravit, tak já potom běžím, přímo vezmu ty správné díly a dávám to těm mechanikům. Na co nejhoršího jste tady připravený? Na všechno. My jsme připravení na všechno. Jako není nejhorší nic. Evo, co obnáší vaše práce? Já se na závodech mistrovství světa superbajků starám o organizaci všech závodů, to znamená vlastně od toho, když podepíšeme smlouvu s nějakým okruhem, moje práce je postarat se o to, aby všechno fungovalo tak, jak jsme si podepsali smlouvu. Co je pro vás tou největší odměnou? Spokojení lidi. Když si tady tak v neděli sednete na chvilku po tom pódiu, podíváte se, že lidi chodí s úsměvem od ucha k uchu, že jo? To je úplně jedna známka. A pak, když si projdete nějaký ty sociální sítě a vidíte, že třeba jako lidi rádi řeknou, že se jim tady líbilo, protože normálně lidi si vždycky na všecko jenom stěžujou. A když teda někdo aj jako se odhodlá k tomu po celým dnu, kdy tady stráví, kdy je určitě unavený a sedne si a napíše, jo, bylo to fajn, líbilo se mi to, tak to je super.
Vašku, kolik závodníků se tento závodní víkend v Mostě fotil? Kolem 24 lidí, 24 pilotů přesně. Co tě na focení nejvíc baví? Je to i tvoje profese, ale co tě na tom ještě baví? Tak baví mě přinášet ty emoce, to vlastně, že můžeš zprostředkovat tím jednotlivým týmům a tím jednotlivým klukům vlastně ten tvůj úhel pohledu během toho víkendu a vlastně tak, jak to nějak jakože cítím a vidím, tak to je to největší, co jim můžu dát za sebe. Co všechno obsahuje tvoje komentátorská práce? Obsahovalo to, že jsme přijeli už ve čtvrtek, vyzkoušeli techniku, jestli všechno funguje tak, jak má. Poté jsme v pátek odkomentovali tréninky a od té doby běhám a kromě komentování i s plánkem v ruce, kdo kdy přijde do jakého studia a dneska jsem si dal akorát komentování 2 tréninků a od té doby jsou celý den ve studiu. Všimla jsem si, že na tobě je i make-up. Je to ta stinná anebo ta světlá stránka komentátorství? Já myslím, že je taková světlá, že si vyzkouší člověk tu druhou stranu, jako vás žen, protože já se nelíčím, takže je to legrace, takže jsem se u toho i natočil a beru to jako zážitek. Vašku, kolik kombinéz připravíš pro jednoho závodníka mistrovství světa superbajku? Každý závodník na závodní víkend má připraven 3 kombinézy, některé výjimky 4, ty měly být ready. A podle toho, jak se padá, tak potom se vlastně doplňují. A když je nějaký pád, tak hned se zajímám, jaký ten pád byl. Když jsou zapotřebí data z data recordingu, tak koukneme, v jaké rychlosti to třeba bylo, jak ten pád probíhal, jak ta kombinéza vypadá. Stojíme před velkým stanem, prosím tě, pověz mi, co je tady za náma. Je to vlastně velký VIP stán pro 300 našich hostů na dnešní závodní den a je to takové poděkování vlastně všem přátelům, partnerům, kámošům, co nás podporují, co mě podporovali několik let při mým závodění, který dneska podporují Olivera, takže je to takové poděkování a bude to dneska jedna velká party. Děkuji, že jste byli s námi na mistrovství světa superbajku v Mostě a mohli tak sledovat Čechy při své práci. Chcete se o nich dozvědět něco víc? No tak sledujte naše podcasty. No a já jsem dostala angažmá, beru cenu a odjíždím s Toprakem do Barcelony. Mějte se tady krásně. Čaute.